všem, přátelé, právě teď je kolem půlnoci, což je čas, kdy většina z vás už asi pravděpodobně spí, ale já jsem na cestě do Ostravy, protože ráno v 7 vstávám, abych dorazil na zkoušku. My chodíme hrozně na poslední chvíli vždycky na ten autobus. No my usedáme ke snídaní a paní sousedka už jde. Ta už jde tady, no? Ta už jde na autobus. Teď projdu proměnou, až vyjdu, tak mě nepoznáte. Jesus Christ, superstar. Jdeme krmit zvířata. Jdeme do divadla. Jdeme, holky. Tohle nejezdí. Jo. Jdete celé Britky, holky. Dobré ráno, tak jsem právě vstal a hurá na zkoušku. Těšíme se na Jesus Christ Superstar. Čau, pusu! Sem! To je potvora. Zvěra pusu se spídí před váma. A za zhruba 20 minut musím frčet na autobus, protože já do práce autem nejezdím. Na městě nikde parkovat. Ježiši Kriste, já to furt zatáčím. Maří Magdalena je na manikůře u paní Verunky a já jí moc děkuju, že dneska kvůli mě vstala a chce, abych měla krásný den. Verunko, pozdravíte nás? Haló, ahoj. Tak jedeme na zkoušku. Máme trochu kvapík. Už mě nerušte, já jsem potřebuji učit. Na celé. Toto je vstup pro zaměstnance divadlo Jiřího Mirona a jeho tajemné zápolisy. Jsem tady úplně první. Nechci jakoby úplně nic říkat, jo. Ale jsem tu dokonce i dřív, než pan režisér Neklasil. Taková kouzelná krabička, aby mě bylo slyšet. A nejlepší je, že se dá zmáčknout spousta věcí, které člověk mačkat nemá. A je to tak, já nevím, jestli máš třeba chuť mačkat ve vlaku ty červený páčky, tlačítka. Já jo. A bohužel tady u tohohle jako... Ani člověk nemusí chtít a zmáčkat něco a najednou to nejde, takže já se snažím na to moc nešáhat. Tak já vám přeju krásné ráno. Je 9 hodin a já jsem na své šatně a jsem připravena na zkoušku. Takže teď ještě zkusím, jestli mám hlas. Dobrý, je to tam. Jdu zkoušet. Čaute, já jsem Ježiško a jsme na zkoušky právě. Ahoj, máš Bibliu? To jsem dostal při konfirmaci, protože já jsem tady chodil s Jirkou Neklasilem, jsme chodili do Husova kostela, víš? Víte, takto se připravujeme vlastně na dílo, do hlubky, vnímáme všetko velmi citlivo. Už jen to docvičit. Ale všetci cvičia? Všetci pracujú a ja konečne oddychujem. Největší problém, který mám zatím, je dostat se na oběd. Bingo! Já už namůžu. A za maminku. A za tatínka.
A masičko bude kdo? Já už maso nemám. Nevím, jak s tím hnout. Průchod citům dát. Je to muž, ne Bůh. Jako led chci dát. Na věky věků být pouze s ním. Na zkoušení v Ostravě je úplně nejlepší to, že jsem vždycky chtěla vidět spoustu představení, které tady hrajou, tak to všichni, když to stihnu. Ahoj, zdravím vás z divadla Jiřího Mirona. Možná se ptáte, proč je tady taková tma. Je to proto, že...